Zdar se ti, tady Wolf a já vás vítám u druhé části na Quakea jedničku. A jsem já dobře, tady to máme zavřený. Jo, mimochodem, kdybyste nevěděli, jak tohleto loadovat, protože mě to blblo, tak musíte dát, ono to totiž tady, když dáte load, tak to nende, takže musíte dát konzoli a dát load, počkej, load a S0 je ten první save, to je, když to uložíte tady nahoru, tak tady nahoře to je 0. Tady to je jednička, dvojka, trojka, a tak dále. Takže když dáme load S1, tak to je druhý save, který jsem si uložil, když jsem to skončil nahrávání minulýho dílu. Když si dám tu nulu, nemám být zbraní? Nemám! To nevadí. Každopádně tohle je to samý. Loaduje se to takhle přes konzoli, jinak to nende. To by teoreticky mohlo znamenat save S2. Jo, musíte používat čísla nahoře nad QWERTY, protože vpravo na numerický to nefunguje. Co, funguje save? Funguje save nebo nefunguje? Počkej. Ty vole, funguje. Můžeme ukládat přes konzoli. Bude to rychlejší, protože dáte konzoli nahoru save. Jo, je to rychlejší než takhle. Oh, no, to je ve finále jedno. No nic, jdeme na to. Jdeme tady do této úrovně, druhá úroveň. Tady to prostě neznám, já už jsem neznal ani tu první. Máme jenom tuto bouchačku. Tak a jdeme projít tuto úroveň. Let's go! Teď to bude bolet! Tak co, chlapi? Jinak nevím, jestli se ukládá i nastavení, jo? Každopádně to loadování je tady to přesto. Hele, voda. Pod vodou něco důležitýho, co? Tajná, se crete. Fajn. Niles, máme hřebíky, máme Nilese, Nilesy! Tady to bude bouchat, prej. Tak, jsme furt na normálu. A karta, nějaká ta karta. Hele, to je nějaký novej pašák. A ten pašák má nějakou novou zbraň. To bychom se na něj mohli nějakým způsobem podívat. Já teďko netuším, kudy kam jít. Počkej, už asi jo. Ale zbraň bys mi mohl dát. Nebudete po mě střílet? Budou. Počkej. Co to bylo za zvuky? Jo, hele. Žebíkomet! Máme žebíky, tady si můžeme projít ten vršek, kde už jsme byli. Tajná, bacha, helho. Ty zmetku. A ty zmetku. Já jdu tady. To není se crete. No, asi úplně ne. To ale nevadí. Tak. Jinak co se týče Quakea jako takovýho, tak mám ještě Mission Pack 1, Mission Pack 2. Prostě celou Quake edici, kromě 4. Co tady? Tady jsme přišli, že jo? 4 jsem měl dřív než tyhle ty Quakey. 4 jsem dohrál dřív než Dooma. Dooma jsem ještě nedohrál. Každopádně tady už není nic asi důležitýho. Tudy mohu projít. Tady nic. A hodlám dohrát Quakea 1. Quakea 2, nebo ty Mission Packy 1, 2. Pak 2, nevím jak má trojka, jak je to u trojky s příběhem, tu jsem taky dřív hrál, ale to jsem ještě neměl internet, takže jsem to hrál offline. Ale bylo to dobrý, dal jsem si Serge, já jsem měl tým Sergeů a proti sobě jsem si dal tým těch orbů, těch očí. No a bylo hezký, když jsem se do toho pustil Rammsteiny a prostě to šlo. Prostě jsem zapnul a masil, kosil a... a tak dále. Takže to bylo good. Tady by se taky hodil nějaký hudební podkres docela. Něco jako v Brutal Doomu, do toho prostě pustit nějaký nářez, to by bylo hustý. Když já... Moment, tady toho je nějak moc, hele. Tady jsem přišel, že ano. Já si to ještě prohlídnu, já tady možná trošku zdržuju. No nic, jdeme dál. Co je tady? Tady je to pod vodou. Hele, mně se jenom zbarvuje druhý monitor. Když vylezu do vody a pod vodu. Hele, tady to vypadá jako ta nějaká tajná. Hejda, hele, fakt že jo.
Kanál! Je, hele, oblek. Můžu dechat pod vodou, nebo co? Secret area. Granátomet, to je pěkné, to je hodně pěkné, já si vezmu ale toto. Sakra, kde to zase jsme, takže já mám jít tudy, jo. Počkej, moment, tady to je nějaký velký tady dole, co je tady dole? Taky můžeme dolů. Nebo spíš musíme. Já nejsem si jistý. Počkej, to je to samý, ne? No tak teď už jsem z toho fakt blázen. Teď se tak nějak trošku ztrácím. Co je tady? Jasně, to je nic moc. Takže já nevím kudy kam. Nejsou tady nějaký dveře zatím. Nejsou. Yeah, já nevím vůbec kudy kam, proč a jak. Počkej, tady někde byly nějaký ty dveře přece, že ano, ano, to jsou oni, já jsem tady skočil dolů přece, ano, to je ono. Ano, to je ono, někoho jsem tady slyšel. Máš to za sebou? Wow, máš to už za sebou, wow, máš to už za sebou, přišlo to tak najednou, wow, wow. No jo, trošku magor, to se dá to jako čekat, co? Ale výtah, pánové, a na zabití, tohle to granát, Erko něco dělá, ale nevím co. O. Čokliska, čokliska, máme tady čokliska, někde tady byli. A já se nemůžu skrčit, takže to neprolezu, hele. Nazdar. Co, ještě žije čoklisko? Nežije! Ne. Ok. What the f... Hell... Já, yeah, počkej. Tak to jo-o. Co ty tady, chlape? Čokle. Čokloň! Počkej, tady by se mohlo dát někam dostat. Já chci tam dolů. Je tu tajná. Kvaké! Kvaké! Moment, pojď, já chci tamhle. O nic, kašlem na secrete, to asi nepůjde. Já tu tady chci rozsekati. Zrovna tady na konci, kde nemáme, máme kartu. Tak co, chlapí? Teďkon teoreticky, když to tady budeme saveovat. Tak jsme se dostali sem nahoru, to je hezké. Fajn, takže že by tady konec, co, kola? Jo, vypadá to, že jo, takže. Zabili jsme všechno, našli 3 secrety. Já to uložím na save 2. Tak, chlape, hele. Bum, to tě bude bolet. Teď, když to loadnu teoreticky, tak bychom to i mohli loadnout se zbraněma, což by bylo super. I když ono ten první díl byl takový jakože hardcore, i když jsme to hráli na normál. Hace vole, hace vole, hace vole. Hace vole, hace vole. Tak, počkej, tamhle střelíme jeden, tamhle střelíme druhý. Jasně, tak to jsem asi neměl. Ty seš magor. Nemám raketomet, ale ten bude. Fajn. Tady dole, to vypadá, že by tam mohlo být něco, secrete. Nejsou dveře? Ne, tam bude pastička. Moment, já nemůžu. Já si to zkusím savenout, to je takový podvod teďko, nebo není, ale... Zambaně, zambaně, ale tenhle se mi nelíbí. Ale pohoda. Počkej, já chci tam dolů. Běž dolů, hop. Ne! To bolelo. Počkej, kudy, kam jsme se to dostali, sakra? Zamboni. Tady to je rozbité. A nevím kudy kam. A nevím kde jsem. Co tady dělat mám? Do háje. Do háje. Já tady prolezu celou mapu pod vodou. Někdo mě to tady naštve. Tebe to zabije. Tebe to zabije. Ty sem dolů nepůjdeš a já tě zabiju. Já tě zabiju. Já tě zabiju. Hajzle! Seru na tebe!
Secreté, secreté, máme nový secreté do prdele. Dobře, teď jsme se dostali do půlky mapy v podstatě a vůbec nevím jak. Vůbec nevím, kde to jsem, kde je začátek, kde je konec. No, já tam hodím taky granáta. Tam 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 ty vole, hen ty vole, hen. Jejda. Do prdele. Nemám života. Nemám života, jsem prdelí. Dáme si load. S2. Fajn, a tam dolů nejdu. Je to tam hezké, ale je to na hovno. Ty vole, děláš si prdel. Tak jo, hele, hovada. Půjdeme tak nějak jakože, jak máme jít po týdle mapě, ty vole, jeden, plbej, yeah! Ale tady to vypadá, že se dá vlíst. Ne. Co, bolí? To by mělo. Tak fajn, našli jsme loadovač a saveovač. Ne. Pryč. Tujba! Vole, hele, vole, vole, jajajajajaj, potřebuji se vysmrkat. Nejde to, mám tady questa. Bouchni. Nazdar chlape, jak se ti šlape, úplně špatně, viď? Tudududu, tady jsme něco zapli, tamhle nějaký hovado. Já ho nechci zabít. Nazdar, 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 on je mrtvej. Řebí kométa, kvej komét, kvejko, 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 kvejko. A tady jsme vylezli dole. Fajn. Ten magor skáče. Já taky. A už jsme živí, my jsme byli živí pořád a my jsme živí ještě více. Jejejejejejej. Dostaneme tě do vejce. Ty vole, to jsem prošel ani nevím jak. Dobře. Málo života znamená špatné to. Já to savenu. A teďkon skočím dolů. Fajn, tohle bylo docela klika, že jsem měl to, že jsem měl ten Quake, ten Mega Quake, ty jo, abych si měl nastavit, by to šlo, nabindovat F5 a F9. No jo, to je protože nebyl dřív Quick Save, že jo, tak v podstatě se to dalo ukviklit s tím, no. S konzolou. Takže, šmejde. Tak, tady si to save. Pardon za tohle. Já mi vystříklo. Vystříklo to ze mě úplně hrozným způsobem. Každopádně, my jsme ve druhém kole, že ano, tady tudy jdu zase úplně kam do hajzlu. Takže já se tady tudy vrátím, jumpito, hopito a tady to kopito zastřelit. Nemám něco lepšího? Tam jsem byl nebo nebyl? Čekej, já si vezmu toto. Do prdele. Ještě, že chodím tak rychle, já mám zapnutý... Ježiši Kriste! Já mám zapnutý to běhání, že běhá furt. Tak, proto to tady takhle turbím. Secrete area. Fajn, save, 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 save to. On je nefér, tenhle hajzl totiž, protože on dá toho bleska a pak s ním točí. Tak, ale už je tuhej. Zapni to. Tak. Tam nahoru by se mi šiklo vylézt. Něco tam je totiž pro mě hezkýho. Už mám tady jenom 4 granáty. To je kurva málo. Co je tady dole? Tady už jsme byli, ale sem se projdu. Tady to vypadá totiž zajímavě. Co pak tady máme? Prostrý důl Wolfa. Něco hezkýho. Dejte mi, já si tady vylezu. Tady to zmáčknu. A tamhle to otevřu. Je, yeah, lékárnička. Jdeme pryč, jdeme pryč, jdeme do prdele. Fajn, takže tohle bychom si zaspívali, hustý, super cool, a teďkon kudy sakra jít.
Někudy tudy, potom tudy, tady to jumpnou doleva, ne na klíček. Jasně, tamhle to hovado se dá sebrat v tom. Nemám jakože brnění. Nemám pomalu ani životy, jo, tady se dala sebrat lékárnička, někde tady byla lékárnička. Dej mi tu lékárnu, ty hovado velký mrtvý. Jedna lékárna, druhá lékárna a můžeme si vrátit tady do tý řítí. Tak. Čekej, tudy to šlo, že ano, tady nikam, co? Tady je nějaké to hovado, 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 mně se to tu nelíbí, jde to pod vodou. Počkej, co sakra se děje, já jsem pod vodou. Není tady nějaké secreté? Něco secret? Nezájem? Nezaujímá mě to tvoje žvanění a tady jsme byli, ne? Tady už jsme to procházeli, ne? Jasně, tady už jsme byli, tady se to akorát otevřelo. Tohle tady nebylo, to tady bylo. Tady se to jenom nešlo projít sem a já musím zase zpátky doprčit. Počkej moment, jich brauche oben. A bez nejla! Tak, kudy tudy do Bavoroba, do prdele. Jo, ich brauche hier gehen und diese, this is mein Stick. To není fér, ty zomboni po mně házejí nějaký bordel. To bylo do ksichtu, ty šmejde. Dostal jsem granátem do držky. To jsem dostal ještě damage, já nevím od čeho. Yeah! Jednoho jsme nezabili, nevadí. Savé, savé, je to savé, takže dáme savé a pokračujeme v savé. Tady se půjde někam dolů a co tam budeme, ne nahoru do prčic. Tady už se mi to začíná zase trošku nelíbit, i když to je tak nějak už minus, to je za hovado. Ty mě připomínáš takovýho Magora ze Sfiriousem a víš, takový hovado, který mlátilo, házelo plameny a mě to chtělo zabít, sežrat a něco víc. Hovado, hovado, seš hovado. Tak, tady ten Quake je takový prostě jako by jakový plus minus Sfiriousem, nějaká taková řežba. Tak. Dam dam da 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 dam dam da na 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 do prdele lidi. Tak jo. Takže já půjdu tudy, tady na mě něco čeká, co to asi bude. Tenhle hovat, blbej hovat, už nemám granáty. Lekárna, aktivátor. Yeah. Co jsem to aktivoval? Že by tam to okno? Tady to, že bych aktivoval, že by to bylo něco z toho? Ne, asi ne. Dobře, já bych to viděl na savátor. A jdeme do vody, tady něco pro mě bude asi. Jdeme do vody, tady pro mě možná něco bude. Je. Pojďte na mě hovada, jestli si troufáte, pojďte na mě hovada. Nějaký rybičky, nějaký rybičky, nechci rybičky, to jsou mlňavý takový skaláry, blbý. Co? Mám granát? Jak je možné, že mám granát? O prdele, teď takhle žádný mít nebudu. Něco baví po mně, jo, to se zabijím sám. No tak už chcípněte, do prdele, já to tam nejsem schopný. Střelit? No tak asi ne. Fajn, padám odsaď, tady to je na, tady to stojí za starou belu. Jdu nahoru. Secrety area. Jasný, super, sem jsem zrovna úplně nechtěl. Tak fajn, tak já si skočím ještě sem. Ještě poplaveme na druhou stranu doprava, protože tam byla nějaká rybiška. Že ano, paní rybiško. Paní rybiško, nechcete. Tady je taky nějaká rybička, já tam nevidím přes tu úplně super texturovanou vodu. Hovade. Hovade, seš hovat. Já už nemám náboje ani do ničeho, chcípni ty mrcho jedna. Nenažraná, nenažraný hobado, je to hobado, hopa, hopa, hobado, nenažraný hobado. Tady je nějaká platforma, můžeme nahoru, děkuju moc krát, co teďko, do prdele. Neutoč, ty seš takový hovat. Počkej, já chci tady nahoru. Fajn, tady jsem byl, ale už.
Tady už jsem sakra byl. Do prdele, jsem to aktivovával, co tu má být? Za fory. Už mám jenom náboje do biokády a teďkon i do tohoto, to je dobré. Jasně, takže teďkon to můžu konečně aktivátorovat. Povadí! Já vás ale nemůžu zabít. Ani bych tě musel... Ne, to prej nejde. Dobře, já si to brnko vezmu a vypadnu. Jdu hajzlo! Nezájem, oni prostě zabít nejdou jinak než granátometem. A to je podvody. To jsou podvody, to jsou podvody. Pojďte hovada, půjdeme někam pryč. Jejda! Když si budete házet granáty na sebe, tak se mi to bude líbit. Jak to, že nejsem schopný tam dohodit? Tam nehodím? Ne, kašlu na vás, hele, hovada, jdu pryč. Klíč? Já nemám klíč. Kdybych sebral klíč asi, sakra. Aktivuj to. Je, yeah, zomboni. Tady už jsem byl. Ale počkej. Já jsem tady byl. Byl tu byl nebo nebyl? Blil tu byl nebo neblil? Co to sakra? Co se to tady sakra otevřelo? Au, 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 hovada. Hovade, hovade. Jseš hovado. To bolelo, víš? Hovado. Hovado, hovacký. Yeah. Ne, to nevyšlo. Nazdar. Hovada, hovacký, hovada, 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 hovacký, hovada, hovacký. Yeah, pojď, baby, pojď mi na hopa. Pojď mi na hopa. Stože, baky. Co ty magoři tamhle furt? Bouchni. Co tady zase? Jo, tady je CCT area, já se tam k ním můžu dostat, k hovadům. Konečně, to nevadí, to nevadí. Já tak tebe, na tebe jsem úplně čekal. Do prdele, kurňa drát. Ty vole, ty jsi takový hovado tůstý. Yeah, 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 pojď mi, yeah. Do prdele. Yeah! Super! Kudy teď, sakra, kudy jsem zase přišel? Že vás to pořád baví, ví hovada. Rotační to kulomet, sejvátor, sejvátor. A jdeme na tebe, ty hovade! Seš hovat. Ty seš taky hovat. Mrtvej hovat, ani neumíš vyjít po schodech. Pojďte k jetení, kajetání, ty lobe. Sakra. Fuck yeah, fuck yeah. Aktivuj ten most, do prdele. No, dobrý, jdu dolů radši. Fajn, vůbec nevím, jak jsem se tam dostal. Ne, jsem ne. Kurňa, tudy. A nemám nic na blízko. Teda na dálku. Co je vy hovadí, kde jste? Ne, tak pojď, pojď si do pasti. To bylo super. Yeah! O prdele. Ještě jsem si to sávnul. Počkej, tohle bych měl... Tohle bych měl trošku šetřit. Takhle na vás bych to měl šetřit. Thank you.
pánové. S minimálníma ztrátama tady vysunu už ten most. Ty jste pohoda zase tak nějak, vy nejste takový problém, co jsem slyšel. Na vás platí bilkovníci. Ne, zas tohle hovado! Ne, na tebe kašlu. Musí někam najít životy. Tohle nebylo vůbec dobrý. Kde tu máte pro mě nějaké životy? Nebyli by kmání, třeba tam na začátku, ano, byli by na začátku kmání životy. To je moc milé, že mi je takhle dáváte, já vás za to pěkně rozstřílím na sračky, při tom lepším způsobu vyjadřování. Tady tudy bych měl jít, ale tady to vypadá hodně špatně, páč tady to bude bolet. Yeah, jsem to říkal. Jasně, já se dostanu tyhle přes ty hovada. Tady ještě jsem teda objevil to loadování, že to funguje pro to, že jinak bych se z toho asi posral. Jenom jedny životy si vezmu, to stačí. Ale pánové, pojďte klidně blíž. Tak. Tady si to můžu sejmout. Váš dostanu takhle jakoby na dálku. Ty ke mně nedostřelíš, to je fajn. Jo, jenže teď nemám náboje. Dost lékárniček v záloze. Tady někde. Jo, tady ještě nějaký to hovado, jo. Fajn, super. Tam se půjde dá snad dostat, počkej, já to tady obejdu. Co je tady? Hej? Nemůžu to rozstřílet? Nemůžu ani skočit. Jú, tady to vypadá jako konec. A on to bude konec, takže já si to savnu a jdu vyzkoušet jednu věcičku, tady doleva si skočíme. No je to kripl. Sakra, on mě tady zrubal. Jsem tam chtěl skočit zrovna. Ono to půjde. Ono to půjde, já ho tam zničím nejdřív, ke mně nedostřelí. Je to. Fajn, to jsem chtěl, sice jsem tady utratil nějaké náboje, ale to nevadí. To vůbec nevadí, dej mi lékárnu a jdeme dál. Nice. Save. Tak, bereme toto, bereme toto a jdeme tudy. Ne, nic na mě střílet nebudeš, hovade. Hnusnej. Jú. Podvodní nádrž, ta-da-da-da-da. Jak je možný, že tady si furt beru nový zbraně? To je asi, kdybych opakoval kolo, co? Čus, kucí. Čus, kuku. Nazdár. Co? Něco tady na mě útočí. Tadle mrcha. Spadni do té vody a už tam zůstaň. Hovadí. Pojďte vy mrtvolky. Budoucí i současný.
Kolik vás tu ještě je, zomboni, přiblblí. Kolik vás tu ještě je, blbý, blbý, blbý hovada. Jste blbý hovada, mrňavý a blbý, mám klůč a vy nemáte nic. Je a čustý hovade, nic tu pro mě není, hele, tady by se dalo jít nahoru, nedalo. To není úplně ideál, tady by se dalo jít nahoru, ale nepotřebuju sem, já bych potřeboval někam tudy, ale tudy to taky nejde, takže bychom mohli jít někam sem a tady by mohly být nějaký schody nahoru. Je, yeah, nebo tyhle hovadi. Čus vy hovadi, čus vy hovadi, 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 hovadský hovadi. Hovadský hovadi, jsem tady správně u hovadský hovad. Je, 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 je. Vy nemáte rádi vodu, prej jsem slyšel. Nevím, co je na tom pjavdy, ale každopádně už jste mrtví. Ty vole! No, jsem dlouho neloudoval, viď? Třeba úplně na začátku hry, dobrý, dobrý, ale aspoň mám zbraně. On se vyplatí loudovat, protože budou zbraně aspoň. Ty vole! Nazdar. Fajn. Tady si se beru ty hovadiny. Pak bych to mohl aspoň někde uložit, aby to vypadalo, že jsem něco taky prošel. Co vy hovada? Já v podstatě vám už jinak neříkám, co? Tady to je prostě, to nejsou strogové. To jsou hovada. Hovada a hovadi. Fajn. Pohoda. Tam někdo zmizel. Ty seš taky pak nějak plus minus hajzl, ale i pohodáč. Bych se mohl skrčit. Sem prej ještě nemusím. Na vás tady kašlu, vy se mi nevyplatíte. Beru? Beru čápá dráhu a všechno možné okolo. Je, a tady jsem viděl zomboně, nebo se mi to zdálo. Tady jsem viděl zomboně a jdu pryč, jdu pryč, jdu, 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 jdu. Tu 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 tu. Sejvátor. Zombátor, zombíko. Na. Vy jste takový malý mrchy. Mrtvý. You are dead. Ty seš viňák, víš o tom? A ty taky. Dead. You are dead. Brnko si nemůžu vzít. Aktivátor něčeho ošklivýho. Vůbec se mi to nelíbí. Ty seš taky takový pěkný. You are ugly one. Shit. Šene. Přehazování zbraní je prakticky a využívejte maximum potenciálu každé zbraně, které se vám dostane. Co ty hovade tam? Šéne, fajné, super, cool. Jdeme tady zničit stůl. Tak, tady bude ještě básnit. To víš, že jo, tady máš, to víš, že jo, do prdele. Co ty hňupé, no? Hele. Eines schönes Schätzrette. Jasně, super cool. Cool down. Na. Do prdele, ty jsi polip. Helmu. Polip mi helmu nebo naleštěný klepeto. Tudy se jít dá. Hele, ono tu jde. Kde jste, hovadí? Tady by se mi to mohlo uložit.
pač, to vypadá zaujímavě, já jsem daleko. Co? A co mi tady bude super cool oblek? Na prd. Co seš zač, ty hňupe? No tak, pojďte teda. Tohle bylo co? Je, to je hezké, tohle jsem měl v Doomovi. Na te, užijte si! Ty taky, tepky tě miluju. Tak, tady ještě jsem někoho vynechal. Ale jistě. Hraj si, tu máš granáta. Říkám ti, hraj si! No proto. No toto. Jo takhle, proto tady byl ten super oblek. Dobře, tak tam je asi secrete, který už nedískám. Tady byl ten oblek nahoře, ne? Že jo, je tam. Jak se k němu dostat, to je teda věc. No, co třeba takhle? To je klíč. Das ist key. Eine key. Scheiße. Scheiße, scheiße, Zeman Reise. Tak si skočíme do prdele, malem jsem to přeskočil. A jo, trošku to bolí, ne? Ser. Co teď? Víte, že mě docela začínáte štvat, ale vy jste v pohodě, ty jsi v pohodě. Tady jsem dole byl. A tady se mi to začíná trošičku nelíbit, i když tohle je pohoda. Ty už tolik ne, ty jsi takový menší hovado. Jak jinak? Je to tu plný hovad. Co to je? To je nějaká... To je mrtvý. Tam dole se někdo ukázal. A nebo se to jenom odrazil Gianát. A... Ježíš, zase tohle hovado. Ty vado, doufám, že si to loadnul. Hopla. OK. Tady to bude zaujímavé ještě. Jasně, tak trošku jakože nemůžu měnit zbraně kolečka myši. Na to si zvykněte u Quakea. To prostě tak trošku nejde, tamhle se crete. Tady to samej se crete. Ale vy jste tak trošku... Hovada! Uchylný! Když nebudeš házet ty svý hovadiny. No nic. Tam dole to budu muset aktivovat. Jinak se sem nedostanu, že jo? Cípni ty parchante. Amor. Dobře, save. Ne, to je pěkný. Save, malém jsem to loadnul. Na to musí teda bacha, no. Nemám životy, to je v hajzlu. To je v hajzlu, nemám životy, nejsou tu někde, nevalaj se tu nějaký. Nebylo by to vůbec špatný, neseš ty mrcho. Tak jo, já si tady jdu najít nějaký životy. Tady asi těžko, super. Moment, ale tady se to dalo proskočit dolů, že jo? Tady nějaký byly. I brnění, to je moc dobré. Teď to musím zase jak jantar obejít, počkej. Ta. Co jsem to aktivoval? Kdybych věděl, kdybych tak věděl.
Je, hele. No hele, to je dobrý. Tak jo, savátor. To jinak nepůjde než takhle. Ty svině! Já, yeah, fuck! Load! Jasně, kdybych viděl ty granáty půjdu dolů. Dostáváš čočku. Máš ráda čočku, ty mrcho. Jau! Je tam? Je tam. Nechoď sem! Ty svině! Tady chcípnu, ale ty půjdeš se mnou. A prata. Tři životy, to je úplně super. Cože? No proto. Ty vole! Nechtěl bych teďkon zařvat. Jasně, ale ono to nebude tak těžký. Load! Dobře, takže tu mrchu musíme zabít nějak jinak násilnějíc. Jasně, třeba se nezabít u toho by bylo dobrý. Fajn, ty svině, pojď, ukaž se mi. Ty vole, jeden blbej! Už je to mrtvý? Není. Ale mohlo by být, viď? Jasně, tak to je super, nemám na boje, ještě se tím zabiju. Bože, kdo vymyslel tohle hovado, velký tlustý bílý, počkej, já půjdu sem, tady ho docela dobře asi ustřílim, ne? Jau. Fajn. Fajn, je to mrtvý. Jsem nechtěl, málem jsem se zabil. Do prdele. Dobře, mohl bych si to savenout. Save? Kde ten čudlik? Aha. Fajn. Tak, fajn. Teď máme toho vado. Ještě tady... Jo, oni tady jsou schody, bacha na to. Jenže oni to neumí používat, naštěstí. Super, takže to jsme zvládli. Trvalo to dlouho, ale dali jsme... Pam, pam, pam. Savé. Je to savé? Ano, je to savé a máme save. A mně přišla SMS, já si jenom v rychlosti přečtu. Jdeme pokračovat, nezabili jsme všechno, dáme zase save, ať to máme všechno save a uložené na tomto save místě. Ale raketomet, jo, ten jsem taky dlouho neměl. A už dlouho se dlouho mít nebudu. Chcípneš?
No proto. Hele, chlapi, ale víte o tom, že já nemám náboje do ničeho? Zbraně by byly, to jako jo, ale ty náboje, ty jsou kritický. Zatím jako nepotkáváme nic extra, hele, už máme do tohohle taky. Nepotkáváme zrovna moc nových monster, což není vůbec špatný. Tebe bych teda potkal zrovna nepotřeboval. Tam si chcípni. Když tak nad tím přemýšlím, co je tam dole? Kromě téhle svině, který je asi očividně úplně jedno, že je pod vodou. To znamená, že já se tady utopím. Ne, já můžu tudy vylíst nahoru. Secrete area. Save a tady to bylo ještě nějak možné jít někam pod vodu. Tady někam, jo, jsem. Tady je taky nějaká secrete area, že ano. To si vezmu, milé, rád. Co pak mi to tady ještě můžeš dát? Nějaký tyhle hňupy, fajn, já chci odsaď pryč. Fajn, ty zrubeme odtud, touto stranou. Tady je normálně zrubeme úplně jako kdyby to nečekali. Jako super nebe, to je fakt švanda. Tak pojďte kuci, tady máte pěkný strop, koukám, ale tamhle hňupové se mi nelíbí. Tak. Co pak tady na té straně? Máte tu něco hezkého pro mě? Ne, asi. Kudy teď? Že by druhou stranou? Něco tady otevřelo se? Ano, je tomu opravdu tak. Ten hovat umí chodit po schodech. Oni skáčou. Co to sakra bylo? Dobře. Tady to je trošku nějaký, ty vole. Tak fajn, tady to začíná být docela trošku krutý, přísný a krutopřísný. Tohle by se hodilo jakože trošku moc. Sejvátor. A po schodech nahoru? To je přesně ono, člověk když se do toho dostane, tak potom je masakr úplně všechno. Cože, nemám granáty, navál granáty. Už nemám nic, co mám za zbraň. A ty granáty si házej kam chceš, ale na mě se nějak netrefuješ. Pěkný, tam půjdu. Ale jak tam půjdu? Hezká zbraň, hezká to zbraň. Špatné to její použití. Jasně. Super, když to použijete ve vodě, tak se zabijete, to je fajn, jako. Usmaž se, tý hajzlátore. Jo, super, já tady budu muset... Co tady? Něco jsem sebral. Já budu muset jít tudy. Co tady? Nějakej se crete? Byl bych rád, kdyby jo. Teď to musíme rychle projít sem. Dělej, otvírej. Jak na to mám vylíst? Jasně. Jasně. Teď jsem v hajzlu. Kouda, kouda, to vydržíš. Je to jen brnění. Dobrý, už jsem doma. Takže. Ne. Load.
Tak fajn, teďkom bych byl rád, kdyby se toto vysunulo. Jen tak na kousíček bohatě stačí. Já už si to doskáču, fajn. Jo, někdo tady hází furt granáty. Dobrý kluci, za chvilku jsem u vás, tady jsem nechtěl být. Fajn. Hotovo, Hiroshima, hadr s váma. Co ty hňuponi? Co je kuci? Super. Bezva. Co vy tady? Ty vole! To bylo moje brnko, jestli nevíš. Počkej, tady jako máš nějaký ty jo, věcičky pěkný. To je moc hezký, ale já si je chci vzít a tady to hovado zabít. Je to mrtvý? Není to mrtvý. Jsem si říkal. Beru věci, pěkný věci, super, dej mi tyhle věci. Hele, voda, já jdu pod vodu. Tohle jsem viděl, já tady se utopím. Já jsem tady plaval okolo toho. Oni mě chtějí zabít. Ne. O, ne, ne, já jsem v pleci, jakože furt. Doufám, že to máte vychytaný, že tady neumřu. Protože by to bylo jinak pěkně blbý. Já už se začínám trošičku topit, hele kuci, nemůžete mě, ano. Nemůžete mi vrátit trošku života do toho umírání? Co je tady? Nic moc. Nazdar, tady tudy nemůžu. Očividně ne. Co tam bylo? Víte co? Safe. Tady si to proplaveme pěkně okolo. Dáme si Quakeátora. Quakeátora na něco hezkýho. Vyskoč to. Tady ještě nemůžu, páč klíče tam nahoře. To chňápu, tomu rozumím. Pojďte hoši, pojďte hodně. A to je všechno. Takže konec kola. Super. Jejda, hele, čau kucí, tak jsem to asi... Šetřil na vás, že jo? No to byla klika. Že to vydrželo. Tak jo, já jsem čekal, že to jsou prostě jenom dveře a čau. A oni to jsou až tyhle dveře a čau. Zase jsme jednoho nezabili. Tak. Zase další savátor. Já se zase omlouvám, zase SMSkátor trošičku. Dobrý. A jdeme pokračovat. Tohle bude rychlovka. Pojďte kucí. Ty vole, on byl tak chytrý a obešel to. Yeah. Cool. You are cool. Fajn, do hetky ti prej. Můžu střílet. Čekej. Dobrý. Je mrtvej. Ty seš hnůj. Hnoji. Fuj. Pam, pam, pam. Earthquake. Počkej, co je tady? Furt stejný, dobře. Dobře, tak tady to budu muset stihnout asi na čas. To mě zajímá, co je tady ve vodě. Vůbec nic? Taky možnost, dobře. Tudíž, já si jdu zmáhnout čudla. A běžíme zpátky a tady dole to musíme stihnout. Páč ty schody se budou zasouvat rychle. A možná ne. Tak, a teď se tady něco otevře. Já jsem to čekal, ale tohle mrchu jsem tam taky už moc nečekal. Zůstaň si na schodech a tam si chcípni. Super. Co ty hňupe hovacký, kde seš? Ne, tam to nehodím. Dobře, takže tudy to projdeme asi do vody. Neházej po mě ty tvojí bordely. Tak, tam jsou nějaký hovadi zase. Dobře.
jeden mrtvej. Tenhle bych chtěl být taky mrtvej rychle. Super. Zabijte se navzájem, to by bodlo. Kdyby to neprojdu prej, někdo říká. Takže já si tady projdu, hele, jdi do háje. Tady po římsách. Tady vás bylo nějak moc. Takže si to loudnem. Já jsem si to sevnul až tady, aha. No a tak jo. To bude rychlý. Musíme sejvovat více, je to tu nebezpečné. Hoplátor. Hoplátor, hoplátor, sejvátor a turbodávátor. Ňupe! Tak to vyšlo. Nemám nic, tyjo, na dálku. Zombík tady byl. Jo, vy si měníte strany. Chytrý. Dobře, tady vpravo nahoře bude kozel. Ale já mám rák, je to med. Ne to pse, ty hňupe. Fajn. Dvě rány. Chcípneš, ty taky chcípni. Děkuju. To by vyšlo. Já si to tady budu moc uložit, že jo. Fajn. Málo brnka, málo brnka, málo brnka. Není to moc dobrý. Save. Je to tu save. Ten hajzl, on se trefil. Trošku chybiška v překladu. Tak, kutí. Něco jsem tu aktivoval. Co to ovšem bylo, to netu... Jo, tam se otevřel ty dveře, že jo. No jistě. Děkuji, převelice, tady bych si to rád uložil, no plus, minus, save, S2. Tak, pan granát. Co tady? Jak to, že já nemám motorovku? Na mě nemysleli. Na mě nemysleli. No nic, to nevadí vůbec, moc, vůbec moc. Jak ti chutnej vlas... Cože, on mě to, on to oběh. To je hajzel. Jo ty vole! Hovno v oběh, on tam byl nahoře. Tak to je pěkná zmetek. Tady je aspoň lékárna dole. Fajn. Tadle mrcha mě posledně zabila, takže já jí to oplatím, vezmu si tady ty životy. Tak. Kostra. Kostra další. Kostra dámu. Hele, tady už jsem byl. Byl tu byl? Byl nebo nebyl? Byl tu byl. Počkej, já jsem nechtěl sem dolů. To není moc příjemný. Kudy mám sakra jít teď? Moment. Počkej, počkej, počkej. Já čekám, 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 ale furt nic nevidím. Počkej, tudy ne, jo. Co tady v té vodě? Mimochodem.
kromě pana Zomboně, by tu mohly být nějaké kvejkoviny, to je sice hezké, ale to už mě k ničemu. Takhle životy, kdybyste měli, to by se mi... Počkej, ale já tu nevylezu. Jo, tudy, pane. Pane, ne, prej. No, hezky. Já si šene, aby ich kanich... Jo, tady. Dobrý. Takže prej tudy, podle všeho. Tohle to nejsou lékárničky, ale... Počkej. To jsem jako šel půlku mapy. Jasně, ono se mi toto... otočilo. Fajn. Jasně, tady to kolo je trošičku delší. Zase jednou. Neházej po mě ty tvoje hovadiny. Nebo ti tam taky jednu hodím. No, ty už jsi mrtvej. Ovšem. Ale já taky. Dobře, tady by se to hodilo uložit. Já si to uložím takhle tady nahoře. Počkej, jdu dolů. Tady, hňupe, hovado. Náboje do tohohle, to je hezký. Tady potřebuju klíče. Tohle nemůžu aktivovat, tohle taky ne, tak já půjdu sem. Počkej, tudy. Jejda, elektrika, prej. Bouchni. Bolí, počkej, nemůžu dozadu. Nazdar. Ňuponi, ňupej. Jasně. Nechcete-li to? Teď jsem úplně zapomněl, co jsem chtěl říct. Jasně. Pokud chcete Quakeovi, aby hráč neprošel tudy, tak prostě mu zakažte skrčovat se a bude to dobrý. 7 životů, jak moc? Já se zabiju vlastně granátem, ty vole. Mohu poprosit ti o lékárnu? Prosím. Moc prosím. Prstíčkem, štíkem. Jo, šourám. Jasně, lékárna prej bude. Až tohle hovado chcípne. Teď si představte, kdybych to hrál na těžkou, ty. Jakou jsem to jednou zkoušel. Není to úplně moc dobrý, jako můžu říct. Klíč by byl aktivovaný, co? Není, kecáte. Tudy prej ne, já potřebuji tudy. To se nám neaktivovalo. Počkej, klíč jedna je tady někde. Tohle je aktivovaný. Tady to je taky aktivovaný. Takže já musím asi zpátky. Moment. Do prdele. Jasná zpráva, pánové. Moment, to půjde. Mám 150 armoru, ale nic moc života. 16 nábojů. Dobrý. Tak, tohle jsme aktivovali, já si to uložím tady pro sichra ještě jednou. A jasný, tam nahoru se dostaneme. To půjde. Teďkon je pro mě důležitý tohle. Tak fajn ty hňupe. Tady byla tajná, jo? Fajn, tohle bylo těsný. Jsem se úplně zaklonil na židli, ne?
Fajn. Dokonce jsme to zvládli s více životama. Tady někde byla tajná, tady. Jú, to je z Duma. 666. Ne, počkej, já to potřebuji rychle, dělej dolů, pojď! Šmejde. Jak dlouho to vydrží? Potřebuji to zjistit. Nevím. Potřebuji nahoru. Ještě vejš. Než to vyprší. Fajn. Upeču si tě. Tebe taky. Super. Mert. Co ty hňuponi hovade? Ještě ti tam dám jeden pro sichra. Ten je mrtvej, prej. Hele, počkej, kudy? Kluče, tady můžeme projít teďkon. Oh yeah, tady se mi to nelíbí, safe. Jenom jeden, já čekal, že to budou dva. Tak, teď se nám na posled otáčejí ty schody, že jo? Ale já chci tady nahoru. No tak, quickly. Ty bláho, tenhle díl bude mít hodinu zase. Ideálně. Jasně, zase tahle mrcha. Ty vole, jako... Seš normální? Kolikrát ti tady budu muset zabíjet ještě? Jsi naprosto ošklivej. Super, 8 životů. Výborný. Fuck quickly, že ne? Já už nechci nikoho zabíjet. Já už chci do konce. Jasně, takže load. Tady zabijeme tebe. Teď si vezmeme všechno tohleto možný. I nemožný. Půjdeme zpátky. A než půjdeme do té díry dolů, tak si to uložím. A snad to pomůže. Každopádně vidíte tu křivou texturu na tom granátometu? To k tomu ale patří, protože už něčím prošel, ne? Brnko, počkej, počkej, tady už je to špatný. A tohle bylo ještě horší, než jsem chtěl udělat. Super, děkuju moc krát, hajzle. To jsem vůbec nechtěl, samozřejmě. Já jsem si to chtěl savenout. Teď tím, že když to máte ještě přes konzoli a jste zbrklí, tak jste v prdeli, protože si to kolikrát více načtete, než savenete. Což se stalo právě mně a to nebylo moc hezké, takže se tady takhle blbě zdržuji jenom tímhletím. Opatrně, save. Tak počkej. Tam mám taky. To bylo rychlý. Ty blesky docela to zraňovaly tu mrchu. Fajn, další save. Abych to přežil, že ano. 29 granátů, to je hezké, moc hezké. Tak se mi naspavnujte, ví, hajzlové. Hlavně ne tu další velkou svini, ano?
Vás by to šlo. Ne, plus. Plus minus, spíš safe. Ono tohle to potom, ne, to bylo v rage, že vám to vypíše lock. Hele. Já se bojím, já tam nejdu. Tam na mě něco vybavne, něco velkýho, pojď, ukaž se. No jasně. Nějaký nový svině. Ty vole, co to na mě házej? Co to na mě zkoušej? Každopádně vypadá jak z toho. Runa, moment, ono to po mně jde. Dobře. Tady už by to mělo být v tajku. Pokud teda... to je jak když jsme v Doomovi zabíjeli tu pavoučici. Tak to jsou oni! Oni jsou z Quakea totiž, ty pavoučice, aha! Sakra. Pomoc, to je jak Siriusemovi, akorát to bouchne a nemůžu to zastřelit. To se mi nelíbilo. Jdeme. Jo, zabili jsme ale aspoň všechno a máme všechny sekrety. Secrety. A hele, congratulations! Takže my jsme dokončili 1 a 2, takže část číslo 2 je ukončena. Já to tímto saveuju na S2 a ještě to tady radši saveu na jedničku a radši to saveu i na dvojku, na tu nulu a jedničku, protože abychom si byli jistí, že máme všechno. Takže ode mě to je pro toto video, pro tuto druhou část všechno, těšte se na třetí. This is the 3 episode and the new Netherworld. Yeah, to bude hezké, ale až příště. A tady je čtvrtá a tyto dvě máme teda ukončený. Dobře, už vatlám přes čáru, přes pás víc, než bych měl. Já vám díky za zhlídnutí. Čus bus a čau bago u nějakého dalšího videa, třeba Quakea, Dooma, já nevím, Bioshocku, Siriusem a Dirt a něco takového. Čus.